Tak, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Jak jsem slíbil, říkal jsem včera, tak vyrážím na cestu do Prahy. Jedu vlakem a zdůrazňuji to ne, protože bych z toho vlaku byl taky plesklej. Já jsem velký fanoušek vlaku, ale kvůli tomu, že se to pojí trošku s tím dnešním videem a příběhem. Jelikož nevím, kolik v tom vlaku bude místa, času, jestli tam bude hodně lidí, jako abych tam nedělal exota, stačí, dělám exota takhle na ulici. Tak nevím, kolik prostor bude natáčet, takže si dělám tady takovýhle úvod. Tady vám řeknu, o čem to video bude a uvidíme, jak to pak se stříhám, tak to bude takový trošku vlogísek, když tak natočím přímo v Praze. Vzpomenu si na video o Manchesteru, který byl taky točený v Praze. Takže jo, ta spojitost s tím vlakem je kvůli tomu, že jsem ve vlaku strávil mnoho let dojíždění na vysokou školu, když jsem studoval. A to jsem dojížděl hodně dlouho, no já jsem pak v té Praze vlastně žil, takže zas tak dlouho ne. Jo, ale jestli někdo je věčný student, tak jsem to já. Znám jen málo lidí, kteří studovali díl než já. Což bylo vlastně 11 let. Takže o tom je to video. A vlastně budu vychvalovat to, proč být věčný student je super. Pak zmíním jakoby ty výhody toho, nebo ne výhody. Spíš budu kritizovat to dnešní školství, jo, což já kritizuju na všech úrovních. Od mateřský až po tu vysokou školu, tak se mi na tom nějaký věci nelíbí. Jo, samozřejmě to má svoje přednosti, ale tak, jo. Ty řešit nebudu. No a pak v třetí části, a je to zařazený až nakonec, na schvál, řeknu něco o školním, co si o tom myslím. Dělám to až nakonec, abych třeba vás případně neodradil, nenaštval. Tak jo, tak o tom to dneska je, hele, kino v doxech. No. Takže jo, to je moje úvodní část videa. A uvidíme, kde budou další prostřihy. Ještě zmíním, že teda vyšel ten sraz, ale to už samozřejmě potom, co na tohle koukáte, už dávno proběh. Sice trošku jinak, než jsem plánoval, ale jo, už se těším na svýho jednoho diváka. No a jak jsem říkal, jelikož jsem ten playlist pojmenoval, jsem si přejmenoval playlist Asky na Asky a srazy, tak ty srazy nějaký asi bych chtěl dělat, protože to by mě fakt bavilo se s váma potkat. Takže další bude v Liberci, určitě někdy a tak. Tak jo, tak jdem na to video. Tak to vypadá, že točení ve vlaku nebude. Je tu docela dost lidí, vlak je malej, ale uvidíme, až někdo určitě přijede, to je rychlík. No, tak uvidíme. Co to? To není zvuk vlaku. To je zvuk auta. Zdar, tady Staroida. U toho stejného videa, ale další den. Dopadlo to tak, jak jsem psal i na Facebooku, že prostě vůbec natáčet už pak nešlo. Ve vlaku vůbec ne a v Praze se to nakonec celý tak jako spontánně přetvořilo v jiný úplně časový harmonogram. Že tam nebyl prostor a jsem rád, že jsem všechno stihnul. Včetně srazu s fanouškem, nebudu prozadovat s kým, můžete hádat. Takže za to moc díky. Bylo to super, super pokec. Tematický. IT a tak. No a já teda navážu na ten úvod, který teda byl jakoby úplně jinýho stylu jako zvenku, ale zase jsem zpátky v autě. Říkal jsem si, jestli vůbec točit, ale jo, točíme. Říkal jsem, že to budou ty tři věci, takže začnem tím prvním, tím mým příběhem o věčným studováním. Zkusím to vzít co nejstručněji, abych to zase nenatahoval, už teď jen ten proslov má minutu. Já jsem, když nepočítám základku, tak jsem studoval na Gimplu 8letým soukromým, který byl super a doteď je super a jsem pyšnej, že jsem tu školu dělal. Bylo tam jakoby málo dětí, takže na nás bylo dost jakoby času, nebylo to takový ty hromadný obří školy a tak. A já jsem byl takový vždycky jakože jednička, až mi to šlo prostě, proto jsem išel na ten Gimpl, jo. A až potom jakoby na té střední jako škole, jakoby v té druhé půlce Gimplu, už jsem dvojky a jsem tam trojku a tak. A začínal jsem se učit. Ale prostě tak nějak mi všechno šlo a všechno mě zajímalo. A potom, když jsem teda odmaturoval, nebo už jsem, že jo, byl ten poslední ročník, tak jsem vymýšlel, kam půjdu na školu. Na vysokou školu bylo to tak jakoby jasný, i jakoby přes rodiče a tak, že jo, ty chtěli, aby jsme šli na výšku. Brácha už tehdy tak nějak studoval. No a já jsem, že půjdu do Prahy a vymýšlel jsem, na jaký půjdu školy a měl jsem vyhlídnutý matfis, FEL, ČVUT a ekonomku. Jako VŠE. A na všechno jsem si dal přihlášky.
Na Matfis jsem dělal přijímačky, neudělal jsem je, ale jako bylo to tak nějak těsný, ale já jsem se na to nějak ani moc nepřipravoval, protože už jsem mezi tím měl zajištěný, že mě vezmou na FEL bez přijímaček, kvůli prostě průměru a tak, kvůli známkám z Gimplu. A na tu ekonomku jsem to myslím udělal, ale to už jsem nějak neřešil, prostě jsem si říkal, půjdu na ten FEL, ještě tam šel kámoš. A šel jsem teda na ČVUT fakultu elektronickou, kde byla teda jakoby nějaká informatika. A nějak jsem si trochu zjišťoval dopředu, ale to je přesně to, o čem budu pak mluvit v té druhé části, jo. Že jsem prostě vůbec nevěděl, tak nějak do čeho jdu, mě bylo kolik 18, jo. To je takový úplně věk, ty vole, kde jsou ty časy, jo. Jako pravá dospělost přišla ještě o dost později, teda jo, 18 let, to je k smíchu, no. Ale to je jedno. No ale ten fail po roce a půl, tak jsem tak nějak studoval, bylo to docela těžký, už to nebyla kvíle hárovák na Gimplu ani náhodou. Nějak po těch třech semestrech jsem najednou zjistil, když jsem neudělal předmět matematika 3, to byly už nějaký řady a tyhle ty věci, tak jsem pochopil, že jsem dosáhl jako nějakého svého limitu, toho svého intelektu, jo. Já jsem jako, nevím, co jsem si myslel, jo, že jsem nejchytřejší na světě, to asi ne. Jo, ale prostě, tehdy jsem, mě matika vždycky šla a bavila, jsem maturoval z matiky a tak. Ale tady prostě jsem to pochopil, ale já jsem to jako dobrý bylo, že jsem si o sobě neříkal, že jsem nějaký jako méně cenný nebo blbej nebo tak. Ale já jsem si fakt řekl, ty vole, to už je moc na mě. To už je dost, to už nedám prostě. A nemá cenu se ani pokoušet. Jo. A to samý tam byly nějaký teorie obvodu a nějaký ty věci. Já jsem si říkal, ty vole, co já dělám na téhle škole. Teď to není vůbec pro mě nějaká elektrotechnika něco. Jako to IT tam bylo programování, ale zase jsme tam programovali, já nevím v čem, že Pascal pak C-čku. A jako šlo mi to, ale já jsem. Nebyl takový husták jako ten týpek, co tam v assembleru prostě programoval dekodování řeči, jako, jo. Takovýhle prostě brutální jsem nebyl, já jsem si tam dal nějakou jako hru naprogramoval a tak. Tak jsem zjistil, co dělám na té škole a rozhodl jsem se, že z ní odejdu. A ještě jako chytrák, aby mě zbylo jakoby semestr, abych měl ten studentský status se všema těma svýma výhodama, tak jsem jakoby na té škole zůstal celý ty dva roky. A jakoby pak jsem se nechal vyhodit, nebo jak jsem už tam nechodil, takže jsem tam skončil. Platí ale, že já mezi tím už jsem začal pracovat ve své první větší práci, kde jsem byl pak 3 roky, takže já jsem celý to svoje věční studium u té školy pracoval, což je super. No. Takže jsem se úplně neflákal, chodil jsem do práce, ale na tu školu jsem se vykašlal a řekl jsem si, že teda půjdu na tu ekonomiku. Tak jsem dělal přijímačky na ekonomku, udělal jsem přijímačky na ekonomku a šel jsem na ekonomku na fakultu informatiky. A tam jsem nějak chodil, a to jsem ještě nebyl s přítelkyní svojí, a bydleli jsme chvilku na kolejích a pak jsme se s lidma z těch kolejí domluvili, že budeme bydlet někde na bytě jako společný bydlení. A byl to prostě takový jako zevel a tak nějak jsem do té školy chodil, nechodil. A začalo se to tak nějak sypat, protože na té ekonomce tam je to docela přísný bylo, nevím jak to je teď. Jo, ne jak třeba na FELu, kde máš na každou zkoušku jakoby 2 pokusy. Teda 3 pokusy a pak ten předmět můžeš jednou opakovat, takže máš jakoby 6 pokusů vlastně na zkoušku na jeden předmět. Na té ekonomce je to tak, že za každý pokus ty můžeš jeden předmět absolvovat třeba 10krát, ale za každý neúspěšný pokus ztrácíš kredity. A když jich ztratíš asi 20 za bakalářský studium, tak prostě nazdar, jo? Nebo nazdar. Pak ti můžu dát nějaký výjimky a tak. No a já jsem byl v situaci, tím jak jsem to neúplně dával, že jsem prostě zase po 2 letech už měl těch 20 kreditů ztracených, že? A já jsem si tehdy říkal, ty vole, tak buď teďka úplně změním režim a vyžádám si nějaký ty podmínky a tak. A nebo začnu moc znovu, já nevím, jestli jsem si vůbec dal tyhle rozhodování, protože já jsem si řekl, že ne, že bych rád jakoby začal prostě moc znovu, protože celý ten život, jak jsem vedl, tak to bylo takový prostě divný, jo. Ale zase jsem u toho chodil do té práce, ale prostě bylo to takový neukotvené. Já tehdy jsem nějak se spoznal se svojí ženou současnou. A řekl jsem si, že začnu znovu, no. Nedotahoval jsem to do konce a začal jsem tu ekonomku zase znovu. Samozřejmě se stalo to, co funguje na všech školách, o školním, a nevím, jestli to ty lidi vědějí, že prostě když přetáhnete tu standardní dobu studia, tak začnete platit školný. Což se mi pak stalo. A platil jsem při tom dalším studiu 4 roky vlastně, teda 4 roky, jako 4 semestry myslím, jsem platil tu školní, což bylo dost jako peněz. Jo? To je dost víc než ty školní, o kterých si diskutujeme. A jsem moc rád a vděčný teda rodičům, že mi to vlastně zaplatili, jo? Že mě prostě takhle tohle strpěli, jo? Tohle můj fail vlastně. Ale právě i díky tomu, když tohle prostě bylo takhle ložený na stole, že jdu znova a že se bude platit to školní za ty nějaký 2 roky.
tak to bylo vlastně poprvé, co jsem se cítil nějak motivovaný tu školu vůbec dělat. Jo. Já jsem šel prostě na vejšku z gymplu, kde jsem nevěděl, co se sebou. Nevěděl jsem, co mě baví, jako šel jsem na to IT a u toho jsem tak nějak zůstal. Ale až po těch 4 letech, až po 3, co jsem na tu vejšku šel, tak jsem si uvědomil, co fakt jako chci dělat, protože jsem mezi tím pracoval a skončil jsem jako projekťák, manažer. Tak jsem si říkal, aha, mě asi tohle docela baví, že jo? Takže proto jsem si pak zvolil nějaký vedlejší specializaci management. A i to IT jsem nějak pochopil trošku jinak, že ne úplně programování, ale zase jakoby to trošku jiný IT, jo? Ne úplně programátor. A taky bylo dobrý, že když jsem po třetí šel jako po druhý na tu ekonomku, tak oni zrovna změnili úplně studijní jakoby principy dost zásadně. A projevilo se to třeba tak, že se začalo dělat to, co se do té doby vůbec nedělalo, protože to bylo klasické přednášky, cvičení, kolik už to je? Přednášky, cvičení. A oni začali dělat to, že na to, abyste absolvovali ten předmět, tak to není o té zkoušce, ale je to o tom, že musíte splnit ten předmět na 100 bodů, teda je maximum 100 bodů a musíte splnit to minimálně na 60 bodů nebo nějak tak. A to platilo pro všechny předměty. Nebylo to, že jeden předmět měl 10 bodů a druhý měl jenom ústní zkoušku a jeden měl jenom písemky, ale všichni to měli stejně. Jo. Takže musí maximum 100 bodů. Ale 50 bodů šlo získat během semestru už. A pak 50 bodů je ta zkouška. Takže takový to, jak se dělají přes ten semestr, se chodí teda jako na cvičení kostky. A tak nějak jakoby se na to připravujete a pak je jenom ta zkouška. Tak tady i ta práce v tom semestru má velký význam, což si myslím, že je super. A hlavně se i dělalo to, že se vytvořili třeba nějaký týmy v tom cvičení. Jo, že si dali lidi dokupy. Dostali jsme nějakou jakoby práci, třeba přípravou studii, kterou jsme řešili celý ten semestr. A z toho byly nějaký body. A pak byly nějaký minitesty každou hodinu a z toho byl třeba jeden bod, co mohl dostat. Jo, nebo 3 body. Jo, a takhle, takže to nutilo ty lidi víc prostě učit. Byla tam ta týmová spolupráce, to bylo tak super, to bylo strašně vidět. Jak já jsem tam byl už prostě, že jo, kolik mě bylo, tyjo, 24, 5, když jsem šel do prváku. A byly tam prostě ty 18-letý, že jo, děcka prostě z obchodek a z gymplů a ze střední škol. A ty teď měli dělat tohle to, že se takhle společně udělá nějakou přípravou studii. A já jsem zneužil teda tohohle svého statusu, že jsem vždycky byl vedoucí těchto skupin. Protože oni z toho byli úplně zmatený, nevěděli, co mají dělat, že jo. Že dostali nějaký zadání a udělej to. A já prostě, protože tohle se dělá v práci, že jo, ta škola tě fakt připravuje, jak teda asi, jako, tak jako divně, jo. Jo, musel jsem jim vysvětlit to, že když máme nějaký zadání, kde není přesně, co máme dělat, tak to znamená to, že vlastně cokoliv uděláme, tak je správně. Jo. Když nemáš přesně zadání, jak to má být, tak tu chvíli to můžeš udělat podle sebe a udělat to podle svého svědomí a vědomí. Jo, takže takhle jsme pak dělali a různý jakoby tam ty analýzy konkurencí a tak, a to vždycky jsem já tam takhle do tohohle přines, jako pojďme to udělat prostě tak, jak si myslíme, že to je dobře. A ne, neptejme se ty učitelky, jak to ona chce, aby jsme to právě mysleli, že jo. A oni ty vždycky ty lidi nikdo nechtěl prezentovat, nikdo nechtěl jakoby komunikovat s tou učitelkou, tak jsem vždycky to dělal já, protože to je ta nejjednodušší práce, akorát se toho nesmíte bát. Takže ta ekonomka změnila ten režim. A to mě strašně bavilo. A zároveň rok předtím, než já jsem se dostal k magisterskému studiu, tak zavedli úplně nový obor. Kdybych já tehdy zůstal tam studovat, tak ten obor tam vůbec nebyl, ani jeden, co bych studoval. Jeden z těch 3, který tam měli jako informatický, ani jeden by mě nenaplňoval, protože tenhle obor, kognitivní informatika, vlastně spojoval všechny ty 3 dohromady, že? Interdisciplinární prostě obor. A rok předtím, než jsem já na něj mohl nastoupit, to zavedli. Takže jsem pak já na něj nastoupil a bylo to úplně super. Jo, a k tomu jsem měl tu vedlejší specializaci managementu. Takže já jsem vystudoval nakonec školu, která mě úplně bavila, dala mi toho fakt hodně, z té školy jsem se naučil fakt dost. Ty předměty, co jsme měli, přesně bylo to, co mě bavilo. Jo, ať už tam byla i ta filozofie, nebo nějaký psychologie a tyhle věci, ale zároveň pak ta informatika, informační systémy, návrhy a tak. A do toho ten management, který už tehdy jsem jakoby dělal, jsem už byl v druhé práci, kde jsem zase skončil jako manažer, tak jsem si to prostě ten management takhle jako teoreticky pochopil jsem, jaká ta teorie je prostě stejně k ničemu. Takže já jsem sice byl věčný student, studoval jsem 11 let. Stálo to spoustu peněz. Mně to stálo spoustu peněz, že jsem jako asi nemohl víc pracovat, i když jsem u toho pracoval. Jako, že bych mohl místo toho pracovat. Ale prostě bylo to to nejlepší, co se mi mohlo stát, protože znám lidi, kteří studovali jenom kvůli titulu a pak dělají něco jiného. Ani nemají ani zaměstnání, který chce vysokoškolský titul. Pak jsou lidi, kteří vystudují něco, co je prostě vůbec jako nechtějí ani dělat, jo. Teda moje žena, když ji teda zmíním, snad by jí to nevadilo. Ona šla studovat
taky ekonomku na hospodářskou fakultu. Protože její ségra taky tam takhle studovala, myslím. Takže ona si řekla, že půjde asi na to, jo? Že šla z obchodky, že asi jakoby to bude dobrý. A protože byla prostě pečlivá, jak holky dokážou být, jo? Tak to celý vystudovala těch 5 let. A pak zjistila, že jí to je úplně k ničemu a nikdy v životě to nebude dělat tuhle práci, jako státní správu. Jo? Takže pak ta vysoká škola je co, no, tak se tam něco naučíš, naučíš se samostatně pracovat, máš ten titul. Ale jako nic to nedalo a mě ta škola, i když jsem jí dělal 11 let nakonec, tak prostě mi toho dala fakt hodně. Jo. Takže tak, to je ten můj příběh a přejdu do té druhé části. To je už to dlouhý pěkně. Tak to už jenom krátce. Ono to vyznělo v tom příběhu prostě. Já si prostě myslím, že ty školy, jak tam to, ty děcka jdou z těch 18, tak to je prostě bude marný, protože ty děti, nebo ty děcka mladý, pak nevědí pořádně, co chtějí, kolik procento lidí je těch, který přesně vědí, co chtějí od té školy. Jo, já si myslím, že málo. A když to jsou tak dobře jako doktoři, nebo jakoby tyhle ty, a někoho fakt baví ta biologie, chemie, tak to jde pak dělat, že jo. A nebo jdeš na tu ekonomku a tam si, anebo se trefíš aspoň na univerzitu. Na tu ekonomku třeba, jak to teďka dělá Masaryčka, chce dělat v Brně, jo, že ty první 3 roky, tak jak se to dělá i na západě, že studuješ tak nějak všechno a vyloženě se specializuješ až později. A ne, že na začátku jdeš na podnikovou hospodářskou a už děláš jenom podnikovou ekonomii, a ne, už třeba mezinárodní vztahy. No. Takže jestli se tímhle to školství posune, tak to je určitě lepší, takže ty děcka nevědějí, co mají dělat. A podle mě to by bylo lepší, kdyby prostě po té škole, když po té střední, když fakt nevědějí, tak ať na tu vešku ani nejdou, ať třeba jdou makat. Jo, ať jdou třeba makat, nebo jedou někam na rok, třeba do zahraničí, nebo jsou takový ty jazykovky na rok, to je taková zase se ulej. Ale prostě, já fakt jsem to až po těch 4 letech, jsem teprve získal nějakou pořádnou svoji vlastní motivaci. Já jsem tu školu dělal kvůli, já nevím, rodičům, kvůli nějakým, jako že byly na mě kladený nějaký nároky. Kvůli tomu, že jsem prostě si tak připadal, že bych to měl dělat, protože jsem jako nějaký chytrej nebo něco. Já vůbec jsem neměl tu pravou motivaci, že chci to vzdělání kvůli tomu. A já jsem to poznal, že chci ten obor dělat podle toho, co jsem poznal v té práci. Protože jsem dělal na půl ajťáka nějakého podporáka a pak jsem přišel do toho manažera. Tak jsem myslel, že já nechci žádný programování a nechci nějaký prostě, já nevím, sofistikovaný řízení systému nebo něco takového. Ale bavilo mě právě tam nějaká část, jo, toho. A jak jsem to mohl zjistit předtím, kdybych vystudoval ČVUT jako spolužák, který tam šel se mnou a dodělal to, protože to byl dříček prase a jako respekt. Tak taky jakoby programuje teďka, taky jakoby dělá, ta škola nevím, co mu dala, jakože umí spájet obvody, to asi moje úplně k ničemu. A ty spoustu věcí, co jsi tam učil, nějaký ty prostě teorie těch obvodů a tyto ty věci, to je úplně k ničemu. Já, co jsem pak studoval na tom svém oboru, ty kognitivní informatik, tak všechno mě bavilo, co tam bylo, všechno, fakt. Nebylo tam nic, a jo, a byly tam věci, které tam bylo jakoby, že jsem mohl v nějakých 20 kreditů nepovinných předmětů a vybrat si, jakých jsem chtěl. Takže jsem měl jeden, který mě přestal bavit, tak já jsem si ho znovu nezapsal, ztratil jsem kredit nějaký. A za to celý co studiu jsem ztratil asi 6 kreditů z těch 20. Tak jsem se na to vykašlal a našel jsem si jiný nepovinný předmět, jo, to mě jako nebavilo. Jo, ale jinak to bylo prostě super. Takže to bylo i tím, díky tomu, že jsem počkal a pak se otevřel ten obor, ale díky tomu, že prostě jsem věděl, co chci. A podle mě to ty lidi, ty děcka mladí fakt nechtějí nebo nevědějí. Tak já nevím, třeba se pletu, možná mám tunelový vidění. A týká se to i toho školního potom. Ale, ach jo, další zvířátko. Hele, moje děti, jestli někdy budou řešit vysokou školu, tak je budu dost zásadně odrazovat, aby tam šli hnedka po maturitě na tu školu. Jako dost zásadně, když fakt to nebude úplně jasný, tak ani náhodou, protože to je prostě podle mě pak ztracený čas a jako studovat kvůli těm studentským létům, jako že můžu pařit a prostě tohleto, tamhleto a vypadnu od rodičů konečně, teď jo, ale to můžu přece dělat i s tou školou, která mě super baví a vím, co od ní chci. A třeba pak na tu školu ani nemusí jít, protože mít vysokou školu vůbec není zásadní tak. Pro něco jo, pro něco ne. Jediný, co tam je fakt pak rozdíl, je ten titul, že s tím můžeš jako machrovat. Jenže pak stejně na nějaký pozici chtějí nějaký školení, jako ITME a Prince 2, tyhle ty sračky, když to řeknu. Protože to taky. Ale jako ten titul chtějí tak v té státní správě, nebo něco s tím můžeš takhle pohánět, ale prostě stejně pak jde o to. A zrovna v dnešní době, kdy prostě je taková ta přezaměstnanost asi a svání si ty super kvalitní pracovníci a přetahují se a přeplácejí, tak jde o toho člověka, o to, co umí a co má tu praxi třeba. A ne o to, co vystudoval. Jakože ten titul.
Takže škola má fakt smysl vysoká, jenom když ti fakt dá ty základy pro tu svoji tvoji budoucnost, kterou už jakoby vidíš vlastně, no. A to typicky nebejvá, no. Čiu, 17 minut. Tak to školní ještě, třetí téma. A to jenom fakt stručně. Ono to z toho asi totiž vyplývá, jo. Já jsem totiž pro zavedení školního na vysokých školách. Ale zase jsem pochopil, když jsem se připravoval na tuhle video, že vlastně je to opravdu... Jsou tady asi policajti. No jasně. A nám se někdo ani neproblikal. Dobře, týpek přede mnou. Možná je to moje tunelové vidění. Že mě jakoby ta motivace toho, že teda musí ty rodiče za mě platit to školní, mě fakt jakoby popohnala. Ale já si fakt myslím, že to je to... Nevím, jak moc velký to je úkaz, ale ty lidi studují na těch školách fakt i kvůli tomu, aby byli studenti, aby si mohli, aby za ně ten stát zaplatil to zdravotko, aby si mohli takhle užívat prostě. A pak, když tu školu nedodělají, třeba po půl roce už zjistí, že to je na hovno, tak ten půl rok tam ještě zůstanou, aby mohli prostě chlastat a najít si třeba práci a tak. Jo, a ta škola je braná takhle. Jo, já nevím, jak moc lidi to berou tak super zodpovědně, že to berou jakoby důkladně. A kdyby tam byla prostě tahle ta spoluúčast finanční, tak to prostě podle mě přidá úplně to koření té motivace. Že fakt, jakoby to... To je tak, jako když je dneska něco zadarmo, tak je to přece podezřelý. A ta studium vysokoškolský je zadarmo. Samozřejmě musíš si, já nevím co, koupit učebnici. Já jsem třeba, když jsem studoval na potřetí, tak jsem si řekl, že si nekoupím ani jiný skripta. A udělal jsem to tak a šlo to. Jo, když byly fakt potřeba, jak jsem si učil, nebo jsem šel do knihovny, kde byly ty skripta, že jo, tak jsem se učil v knihovně. Jo, nebo prostě pak byly materiály na internetu a tak, vůbec si nemusíš kupovat skripta, jako na školách, a v budoucnu to nebude asi vůbec, jo, bude všechno digitálně. Jo, platíš, já nevím, to cestování, platíš nájem, platíš jídlo, že tam bydlíš, ale jakoby zase na to přispějou ty rodiče, nebo jako pracuješ, ale ta samotná škola, to je jedno, že to něco stojí takhle okolo, to je fígl, ta samotná škola je zadarmo, prostě, je zadarmo. A podle mě to je závadný, jo, já bych tam prostě to dal, to školní. Ale ne nějaký dramatický, jo? Jak se mluvilo o tom, že 10 000 a 5 000 technický obory, tak to je přesně ta škála, jo. Třeba kdyby to bylo fakt těch 5 000 za semestr, jakoby litr za měsíc, tak si myslím, že to by vlastně i stačilo. Prostě ono těch 5 000, jakoby ono to je znát a zvlášť, že to musíš zaplatit najednou, že jo. Kdyby se to platilo po litru, tak by to nebylo zas tak jako dramatický, protože ten litr se, když ještě máš jako ty peníze, tak se vždycky někde najde. Ale když bys to musel zaplatit jako 5 000 najednou, tak to jako cítíš, to je trošku bolí. Ale není to prostě těch 25 nebo tak, kolik jsem platil já, že? Takže já jsem pro školní, jak vždycky, když bude někdo, kdo to bude procesovat, tak ho budu podporovat. Ale právě v těchto těch dimenzích. Jo, kvůli té motivaci těch studentů a zároveň to nějaký ten příspěvek těm školám. Jako by. Tak jo, to je všechno. Tím, že spojuju ty dvě videa, tak to je trochu delší, no a co? To řeším. Takže díky za dokoukání, napište mi, co si o tom všem myslíte, jak jste studovali vy, jestli vůbec to má nějaký smysl studovat. Jo. Je to moje vidění tunelový? Tunelový? Na to, že by děcka neměly jít hnedka do školy, nebo že by měly se platit školní, jako asi s tím nebudete všichni souhlasit. No, a to je vše. Uvidíme se u dalšího videa. Já se jdu teď ještě něco pustit na podcastík, abych byl v klidu do práce. Je, natankovat musím tohle, no jo, tady je bedlíka. Tak jo, tak se mějte. Čau.